Tak hyena ukázala, že ještě pořád umí kousat. No a samozřejmě, teď to bude mít masačná těžké. Nicméně, pojďme do dalšího zápasu. Máme za sebou dva zápasy MMA, s velmi překvapivým vyuzlením a záhledným KO. A vrátíme se k tajskému boxu, respektive k zápasu podle pravidel K1. Jako jediný zápas podle pravidel K1 dnes večer. A jako první přichází do modrého rohu Petr Hruška.
Pozvuďte po procesu druhého. Yeah.
společně s ní také Vlastimil Burkovec, Jarka Svojil. Kluci do středu. V tomto utkání vítězí na body